Ústí nad Labem má tento týden jarní prázdniny. Na tuto skutečnost zareagovalo i Městské muzeum, které pro malé návštěvníky připravilo speciální program. Na jarní prázdniny jsme si připravili akce, které budou trvat 3 dny. 2 dny se budeme věnovat, je to doprovodný program k výstavě Jak se žil za Husáka a poslední den, nebo ten 3. den, se bude věnovat výstavě Merkuru. A dneska je to tedy výstava Jak se žil za Husáka a snažili jsme se dětem nějakým způsobem přiblížit tu dobu, ale aby se nemuseli jako učit, aby to nebylo úplně tak jako naučné, ale aby to bylo spíš taková zábavná, ty zábavné aktivity. Vymysleli jsme si nějaké jednoduché kvízy, kde spojujeme obrázky, jak vypadal některý ten předmět dříve v těch 70. 80. letech, jak dneska vypadá třeba televize. Děti spojují ty obrázky, trošku se to tak jako nějak oživí, dá se to tak říct, spojí. A jak to teda mohlo vypadat ty předměty. Pak tady máme kvízy, poznávání filmů, poznávání hudby a potom samozřejmě v té části, kde si mají děti hrát, která je věnovaná těm dětem, tak si tak můžeme zahrát něco s panenkami nebo tak podobně. Doprovodní program k výstavám Jak se žilo za Husáka a fenomén Merkur je vytvořen tak, aby si na své přišly všechny věkové kategorie. Pracovníci muzea při jeho tvorbě vycházeli z vlastních vzpomínek a zážitků. My jsme tenhle doprovodný program chtěli udělat jak pro děti, tak i pro ty dospělí, aby děti se něco poučili a dospělí se tak nějak zaspomínali. My, když jsme připravovali tenhle program, tak pro nás to byl takový docela i milý, prostě zaspomínání na to dětství, takže my jsme byli tak jako docela nadšení tím. A proto jsme chtěli ukázat i takovou tu milou stránku, tu každodennost, takový ty filmy a to milý z té doby. Že na 70. a 80. leta v Československu není potřeba vzpomínat jen ve zlém, dokládá i skutečnost, že tehdy vydané dětské knihy dodnes patří ke Zlatému fondu české literatury. V době 70. a 80. let vycházela sice na jedné straně literatura, která byla ideologicky zatížená, ale na druhé straně velké množství knih, které v této době vycházely, tak patří k velice kvalitním titulům. Jednak to souviselo i s tím, že někteří autoři neměli možnost svobodné tvorby pro dospělé a proto psali knihy pro děti, ale celkově jednak co se týká obsahu, ale i výtvarného zpracování knížek, tak mnoho titulů dětské literatury z této doby patří k tomu nejlepšímu, co bylo v posledních 10 letech u nás vydáno. Například tady u nás na výstavě máme dětskou knížku od Pavla Šruta, který patřil k těm oblíbeným dětským autorům, nebo s poměrně kvalitní byla také časopisecká produkce, jako časopisy ABC nebo Mateří douška. Výstava Jak se žilo za Husáka byla pro velký zájem prodloužena a v Ústeckém muzeu ji můžete vidět až do 31. března.